Příjemný den, milí čtenáři a diváci. V den u závěrky 48. vydání týdeníku Jalovec přijel do našeho regionu s trochou zpoždění Martin na bílém koni. Podstatného se toho však v uplynulých dnech událo mnohem víc. Bohužel také to, že další dva lidé přišli na našich silnicích o život. I přes zmíněnou sněhovou nadílku to začalo vřít na politické a mediální scéně. Místostarostka Vsetína Květoslava Otová se rozhodla rezignovat. Ředitel DEZY Zbyněk Průša dostal nabídku řídit Babišův Agrofert. Rožnovská opozice odmítla vyplatit z obecní kasy dar 200 000 korun. Vlasta Čišková z Jarcové se ve svých 108 letech stala nejstarší občankou České republiky. Jalovec také sledoval, jak se vyvíjí bitva o televizi Beskyd, lépe řečeno antibitva. Je totiž předlužená a nikdo ji velice nechce. Jako vždy nabízí Jalovec plno kultury, sportu a zábavy. Příjemný týden a co nejméně problémů na zasněžených silnicích a chodnicích za celou redakci týdeníku Jalovec vám přeje Eliška Keslár. Nemůžete být všade. Když ale čtete Jalovec, víte o všeckém. Jalovec vycházá každé úterý.